Ale pozor na obrovskou šanci na druhé straně. Milan Hečan neskrotil míč a je to gól. Roman Potočný. Mně se dá říct, že to je suverénně nejlepší výkon. Ale samozřejmě ještě není konec, protože je tady velká šance, která končí gólem. Tady ještě bude bojovat. Míč do pakutového území. Baníkovci ve třech lidech v malém vápně, další dva v náběhu, nacvičená věc, balon na první tyč, který propadl, a tohle je další velká šance, gól! Flašmanův další centr, Laštůvka, fancí gól! Je to 2-2! Na jeho další vysoký balón, De Azevedo, ještě tam je šance, která končí gólem. 39. minuta, Baník vede po hlavičce Tomáše Zajíce, tak teď to konečně domácí udělali výborně. Aby dostal na své kopačky více klidu. De Azevedo, a je to gól, ano, jako bych to přivolal, Carlos Nižem De Azevedo si za svou nesmírnou aktivitu tuhle trefu rozhodně zaslouží. Mocna nevinil z nějakého simulování. Ještě šance, tyč! A nakonec je to gól! Tyžany, Mohamad Tyžany se přece dočkal. A řekl bych zasloužená. Tour. De Azevedo. A je to uvolní do zápasu. 30. minuta, Baník Ostrava se v Mladé Boleslavi ujímá vedení. Potočný. Chytře to udělá Potočný na Fila Azevedo. A je to 2-2, tak to byla nádherná akce, kde Azevedo přihrával a autorem branky je Daniel Tetour. Poté, co se na něj dostal až v průběhu druhé půle. No a je hotovo. Baník Ostrava vede po brance Davida Buchty 3-1. No a Slezané si tedy odvezou domů všechny body z Mladé Boleslavy.